Chtěli byste určitě mít harmonický krásný vztahy, protože už je i vědecky dokázáno, že krásný harmonický dlouhodobý vztah velmi pozitivně ovlivňuje zdraví člověka a dožívají se lidé v dlouhých vztazích i více let v dobrém zdraví. Ty vztahy se nám moc nedaří. Já můžu říct, co se osvědčilo mně, protože univerzální návod na šťastný vztah neexistuje. Všichni jsme prostě individualisté. Každý z nás je jiný, takže každému bude fungovat něco jiného. Já můžu z pohledu toho, že mám opravdu 28leté manželství, dát pár rad, protože to naše manželství je opravdu pěkné. Tak proč se nepodělit o to, co fungovalo mně? Prvotní je najít si člověka podobně laděného, jako jste vy. Tam opravdu si klást ty otázky, jakoby jestli jsme jakoby podobní na nějakých úrovních. Protože ty lidi, kteří jsou si podobní, tak vytváří daleko harmoničtější páry. Takový to protiklady se přitahují, ano, tam to zaiskří, může tam být vášnivost, může to být třeba rok, dva, tři pěkné, ale pak se projeví ta individualita těch lidí, že je každý jiný a je velmi těžký ten vztah ukočírovat. Jen si vemte rozdílnost v tom, že třeba jeden bude ten typ člověka, který rád sdílí a je s tím člověkem rád v kontaktu neustále a druhý bude potřebovat svobodu. A nejlépe, aby u té jeho svobody ten druhý samozřejmě nebyl, bude potřebovat prostě prostor. A co v tom vztahu se stane? No tak ze začátku, jak jsou sami sebou jako naplnění, tak budou opravdu sdílet a bude ten, co sdílí, jako hodně naplněný. Ale časem ten, co potřebuje ten svůj prostor a svobodu, ho bude vyžadovat. Ten, co sdílí, z toho bude zmatený, zaskočený a bude se cítit nemilovaný. Ty už mě nemáš tolik rád, ty mě tady necháváš furt samotnou, prostě já se chci taky toho účastnit, proč mě nevezmeš sebou? Prostě a teď budou tady ty otázky, výčitky, bude se snažit ten člověk, co sdílí, nahnat toho druhého do pocitu viny a už jdeme prostě proti sobě. Tam je důležitý vědět to, že když já budou dva lidi, co sdílí, vytvoří si třeba svou firmu, budou spolupracovat, budou šťastní. Když budou dva lidi, co potřebují prostor, dají si ho vzájemně, protože budou znát ten pocit, že potřebují být chvíli sám se sebou, že nemůžu furt všechno sdílet. A zase jim to bude klapat. Proto je dobré si opravdu najít člověka, který vám je prostě podobný a vnímá v podstatě podobně svět. Když už se nám to podaří, je fajn nahlídnout na to, jaký má nejhorší stránky, jo? Prostě jeho nejhorší vlastnosti, ale fakt jako jít do hloubky, jestli s nima vydržím žít, jestli je to něco, co zvládnu tolerovat. Jo? Třeba pro mě ženatý chlap je něco, co nezvládnu tolerovat. Jo? Toto prostě je něco, já bych do ženatýho nešla ani houby. Já bych se podívala ženatý, nazdar, ne, nebude to fungovat, toto já nechci. Jo? Když bych měla u sebe nějakýho, já nevím, homofoba, někoho nenávistného, někoho, kdo týrá zvířata. Prostě jsou věci, které bych já nedokázala. Nedokázala bych mít člověka, který se nechová dobře k přírodě, který by měl třeba problém s tím třídit odpad. Prostě některé věci já mám jasně daný. Jo? Zas mě nevadí člověk, co potřebuje tu svou svobodu. Chápe tu? Jo? Pánská jízda, fotbalový zápasy. Prostě chápu, že ten člověk potřebuje být sám se sebou, projevovat se, že nemusím být všeho účastná. Mně tohle problém prostě nedělá. Takže každý máme ty své oblasti, kde víme, že už za tu hranu nemůžeme jít. Takže se podívat. Jo? Nechtěla bych ani mamánka. Tam prostě, když by bylo fakt nezdravý pouto s matkou, tak prostě já bych do toho nešla. Protože takového člověka strašně těžko změníte. Vy ho vlastně nezměníte. On se musí změnit sám a většině chlapů to vyhovuje ten vztah s tou matkou. Takže tam prostě musíte mít vy svý kritéria, který nějakým způsobem si zvážíte, jestli jo nebo ne. To taktéž udělat na začátku toho vztahu. Pak když už jsme v tom vztahu, tak potom zjišťovat 5 jazyků lásky, jo, jaký jazyk lásky používám já, jaký partner a tak na sebe mluvit, aby jsme po celou tu dobu toho vztahu cítili, že jsme milovaní. Je to úžasná kniha, těch jazyků je 5, já už jsem tady na to točila, myslím si, video. Pak zjistit druhý komunikace. Komunikace máme zase 4. Je obrazová, je sluchová, je rozumová, je pocitová. Třeba rozum s pocitem se hezky doplní, sluch s obrazem se hezky doplní. A když máme partnery a jeden je rozumový a druhý je třeba obrazový, tak je to velký problém. Protože ten obraz tomu rozumu nedává dostatek informací. Ten rozum si to nemůže dát do té excelovské tabulky, neví, co se bude dít a je nervózní z toho. Protože ten obraz vidí obraz a on má pocit,
že ten s tím rozumem ho vidí úplně stejně, ale on ho nevidí. On potřebuje jasný údaje, který si dá do tabulky, do grafů, vyhodnotí a pak z toho poskládá teprve ten obraz. Takže tam ta komunikace je opravdu různá a ty lidi nemusí mít společnou řeč. Takže je dobré vědět, jak komunikuju. Je výborné vědět, z jaké úrovně. Velmi často spolu lidé komunikují třeba z úrovně rodič-dítě. Já mám nejednu kamarádku a my odcházíme třeba někam ven a ona se partnera zeptá, jestli si vzal čepici a rukavice. A já jí říkám, jako prosím, proč se to dospělého 50-letého chlapa ptáš, jestli si vzal čepici a rukavice. No protože on je takový trdlový, že on by si to nevzal, pak by mu mrzly ruce. Já říkám, no tak to by byla jeho blbost, aspoň by si pro příště zapamatoval, že si má vzít čepici a rukavici, když je venku minus 10. Já bych se v životě partnera nezeptala, jestli má čepici a rukavice, když odcházíme. Co je moje dítě? A tady to je přesně to, že ta žena toho chlapa nacpe do role dítěte. Ten chlap je pohodlnej, on to rád přijme, co by ne. Jenomže z dlouhodobého fungování vztahu to nemůže fungovat, protože nechcete spát s vlastní matkou. Pak se do těch vztahů plete nevěra. Jo? Lidi potřebují spolu komunikovat úroveň partner-partner. To je výborný. Jo? Pak když jdeme třeba úroveň rodič-rodič, tak to je boj o moc. Kdo bude mít pravdu? Kdo bude mít navrh? Kdo má tu autoritu? Jo? Nebo dítě-dítě, no tak to je taky katastrofa. Jo? Ale musíme být partner-partner, to je nejideálnější. Takže tohle si pohlídat vlastně v té komunikaci. Mně osobně se osvědčilo být v roli ženy, opravdu v té energii ženy. Nastudujte si, co to znamená být žena, co žena ve vztahu jakoby dělá. Žena je harmonizátor, žena zjemňuje, žena spojuje, žena tam dává to teplo. Žena jakoby spojuje třeba syna s mužem, nachází tu společnou cestu mezi nima. Syna s otcem teda, nachází tu společnou cestu prostě, jo. Toto je ženská energie, žena léčí, žena nedělá žádný velký gesta, ani nekřičí, ani ona je úplně v klidu a vlastně ten svět se stejně točí kolem ní, když je hezky postavená žena ve své ženské energii. Žena od muže potřebuje podporu. Ona potřebuje, aby ji podporoval, aby se o něho opravdu mohla opřít. Kdežto muž, ten potřebuje důvěru, aby věděl, že ta žena mu důvěřuje, že to zvládne. Velmi často muži, to, co oni potřebují, dávají těm ženám. Když ta žena potřebuje jen obejmout a vyslechnout, tak on jí řekne, no ty jsi šikovná holka, ty to zvládneš. Toto já teda vůbec nepotřebuji slyšet v tento moment, že já to zvládnu. Naopak, na tu ženu to ještě víc naloží toho tlaku, že ona to teda musí zvládnout, jako, a ještě víc se rozklepe. Jo? Muž myslí, žena cítí. Tam jsou prostě jasný rozdíly a každý by měl naplňovat tu svou část. Muž by měl opravdu uživit, zabezpečit, ochránit. Toto je jeho úloha. Žena by měla mít v něm opravdu tu skálu, o kterou se může opřít. Že na ní není vyvíjen tlak. Že ona opravdu může dělat to, co ji baví a ona když dělá to, co ji baví, tak je v tom většinou strašně dobrá a uspěje. Tady není to o tom, že ženu přivážeme ke sporáku. Jde o tom, že ženě umožníme, aby dělala, co ji baví, co ji naplňuje, v čem je její kreativita, v čem je její vášnivost, v čem je ona sama. Když jí to muž umožní, ta žena vynikne v nějakém oboru a tu hmotu mu stejně donese. Ale jakmile ta žena jde prostě vyloženě škola, titul, práce, jo, prostě. Takhle se cpe do toho mužského světa, je to pro ně daleko náročnější být potom ve vztahu jako ta žena. Další věc, co se mě hodně osvědčilo, je nedělat očekávání. Jakmile očekávám, že partner mě učiní šťastnou, tak vlastně na něho přehazuju zodpovědnost za svý štěstí. Musím opravdu být šťastná sama ze sebou, pak může přijít partner a může to štěstí sdílet se mnou, může mě v něm podpořit. Jo, nemůžeme očekávat, že partner nás naplní nebo za nás něco vyřeší, že prostě to tak není. Pokud nejsou šťastná sama ze sebou, může přijít milion partnerů a nikdo mi to štěstí prostě nedoplní. A řešení problému, to je zásadní věc. Když řešíte problémy, nedívat se na to, že ten partner je špatný, protože vám lže, ale dívat se na to, proč mě lže. Co mi tím zrcadlí? Nelžu si někde do kapsy? Neobelhávám sama sebe? Neomlouvám třeba toho chlapa, že se změní a přitom vím, že to není pravda, že dál bude mamánkem a dál bude utíkat za tou maminkou, prostě nebo dál bude chlastat, hrát automaty. Kde si lžu já, když ten chlap mi lže? Jo, tam cokoliv, když mě opomíjí, tak kde sama sebe opomíjím já, kde na sebe pro Boha zapomínám? Když mi nedá hodnotu, když mě neocení, kde se neoceňuju? Kde na sebe prostě kašlu, kde nevidím tu svou hodnotu. Berte toho partnera jako zrcadlo, který vám odráží něco, co máte vyřešit.
když neuvíznem na tom bodu, že on mi teď lhal, prostě třeba v banalitě, že řekl, že je díl v práci a přitom šel s kolegama na pivo, tak prostě se podívat, proč mi lhal za prvé a kde sama sobě lžu já. Pokud lhal z toho důvodu, že se mnou není komunikace, že vždycky vyletím, že jsou ten člověk, co chce sdílet a chtěla bych na to pivo s nima, tak prostě si říct, no musím mu dopřát ten prostor třeba, protože on je zrovna ten, co potřebuje třeba ten prostor. A nebo si prostě můžeme i vytýčit přesný body, kdy ten prostor ten partner bude mít, s kterýma já budu souhlasit, aby se nestávalo to, že mi bude lhat, že je díl v práci a jde s kamarádama na pivo. A pak se podívat, kde si sama sobě lžu já, kde prostě je ten problém. Jo, to je opravdu extrémně v tom vztahu taky důležitý. Jo, protože my velmi často si fakt lžeme do kapsy, nevidíme ty věci tak, jak jsou, máme růžový brýle a ten partner nám to jen a pouze odzrcadlí. Jo? Takže toto jsou takhle jakoby nějaký body, které se osvědčily mně. Když už se vztah dostal do nějaké velké krize, kdy prostě už jsme opravdu skloňovali to, že bychom měli jít od sebe, že si víc ubližujeme, než že si přinášíme do života ta pěkné, tak jsme si vždycky řekli, že si dáme 6 měsíců. Jo, k úctě k tomu, že máme něco vybudování, že máme třeba za sebou 10letý vztah, že máme děti, prostě k úctě k tomu, co bylo, že si dáme 6 měsíců, kdy se budeme snažit být tím nejlepším partnerem. A i jsme si sami sobě vzájemně sepsali, co vlastně my očekáváme od toho nejlepšího partnera, jak nám by se v tom vztahu nejlíp dařilo a co vlastně chceme. A ten druhej se to snažil, ten seznam naplnit. Snažil se být opravdu nejlepším partnerem. Jeden pro druhýho jsme se snažili být nejlepším partnerem. A vždycky jsme si řekli, že pokud po těch 6 měsících se do sebe znova nezamilujeme, tak opravdu můžeme vážně uvažovat o rozvodu. Nám se zatím vždycky podařilo se do sebe zamilovat. Měli jsme ty krize 2, nebylo jich moc, ale vždycky jsme po těch 6 měsících prostě zhodnotili, že spolu chceme být, že k sobě patříme, že máme strašně moc věcí společných a že bychom prostě byli úplný blázni, kdybychom si to nechali nějakou situaci jako by rozbít. Aha, takže toto se mně osvědčilo, ale je opravdu nutné, aby šli do toho jakože oba dva, aby prostě tam fakt udělali tu práci, aby si přestali vyčítat, aby si přestali omlacovat, čí to byla vina. Jo, třeba když jeden druhému zahne, když se objeví nevěra, tak ten člověk, co je podvedený, tak má samozřejmě tendenci to omlácet tomu druhému o hlavu. Je to velmi těžký na zpracování, jako zničení důvěry a tak podobně. A pak při každé hádce ten člověk má tendenci to vytahovat jako trumf a to prostě vede jakoby do pekel. To není cesta. Pokud se rozhodneme něco odpustit, tak odpouštíme ze sebe negativní pocity. To odpuštění děláme pro sebe. Odpustíme ten hněv, odpustíme zlobu, odpustíme bolest. To odpustíme, to je první krok a pak, co je těžší, je prominout. A to prominout je, že znova tomu partnerovi začnu věřit, že znova otevřu to srdce a mám znova tu důvěru, že prostě ke mně se bude chovat čestně a že už mě takhle nezraní. To prominutí trvá delší čas. To odpuštění může být rychlejší, kdy já pomůžu sobě, jo, že odpustím. Kdy zjistím, že mám prominuto, je to jednoduchý. Když se třeba otevře to téma, třeba té nevěry, jo? Že někdo jiný se o tom baví. Nebo potkáme tu milenku, s kterou to ukončil a nic necítíme. Tak je to v prominutí. Je to za námi. Jakmile se nám sevře žaludek, jakmile se nám rozbuší srdce, není to za náma. A to i v takových banálních situacích, že třeba já nevím, byla to kolegyně v práci, takže když mají, já nevím, vánoční večírek, tak se vám sevře srdce a máte nervy, že se tam někde, jo, že se to bude opakovat. Tak to nemáte prominutý. Pořád to ve vás je. Jakmile už jste nad věcí a prostě už necítíte nic, necítíte strach a když vám partner zavolá, že jde v práci, tak věříte, že jde v práci a ne, že tam spěchá za sousedkou vedle si to rozdat, tak vlastně už jste zatím. Ale dokud necítíte ten klid, tak vlastně zatím ještě nejste a musíme zpracovávat. Ale vždycky, když se rozhodnete udělat tlustou čáru, tak to musí být tlustá čára a ne se k tomu vracet. Musíme napravit ten život a podívat se na to z toho pohledu, proč se nám to stalo, co v tom vztahu třeba chybělo, co ta nevěra doplnila. Jo, jestli už šla intimita do háje. Jestli jsme v té roli toho rodiče a partner v té roli toho děcka, tak prostě ho dokopat k tomu, aby šel do té role toho partnera a my se snížit k tomu, aby jsme prostě byli na úrovni partnera, ať jsme oba partneři. Prostě zjistit si, co v té dynamice toho vztahu nefunguje,
Proto přišla nabídka od někoho třetího, který většinou má jen ty procenta, co nefungují. Vám tam může nefungovat 20% a přijde ten člověk a nabízí přesně těch 20%, co v tom vztahu není. Čili žena potřebuje pozornost, kterou nedostává od partnera, přijde chlap, který tu pozornost bude dávat. Bude jí servírovat, bude jí prostě tu pozornost na zlatým podnose, bude jí poslouchat, bude jí naslouchat, bude prostě s ní, když to bude potřebovat, bude vždycky na telefonu prostě, jo, a ona tohle prostě potřebuje, a tak přijde tenhle typ člověka, který jí přesně tohle prostě nabídne, jo. Ale už nemá třeba ty atributy toho druhého chlapa, který ho má doma, který prostě vydělá, který se postará, který zabezpečí, jo, který jí dává prostě opravdu to zázemí, to třeba už mi nebude, jo, třeba to bude člověk, který bude slabý, který prostě se na ní bude chtít přilípnout, profitovat s ní, ale přesně tu pozornost jí bude umět dát. Takže pak je důležitý definovat, proč já jsem si našla tohoto člověka, co mi ve vztahu doplňoval, a to pak probrat s tím partnerem, aby to tam bylo, aspoň v nějaké části, abych se necítila v té oblasti ztracená, abych se v ní necítila nešťastná. Jo, a to je prostě, vztahy se mají učit podle mě na základní škole, by se měla učit nějaká vztahovost, protože my do vztahu vletíme a vůbec nic o nich nevíme. Takže asi tak, tohle je asi všechno, co mě teď momentálně, ono toho bude asi víc, ale teď momentálně mě nic víc nenapadá k tomu, jak ty funkční vztahy jakoby zachovávat. Toto byly takový základní body. A určitě budu ráda, když mě třeba do komentářů napíšete vaše body, co se vám osvědčilo v tom vztahu, jak funguje. Jo? Já ještě doplním jeden zásadní bod a to je smích. Jakmile se ve vztahu společně smějeme, jakmile děláme kraviny, tak ten vztah má prostě budoucnost. Tam, ať se tam děje cokoliv, když se dokážeme společně zasmát, tak má ten vztah budoucnost. Tím bych asi skončila takovým optimistickým zvoláním, pojďme být všichni vtipní. A opravdu stojím o to, abyste mě napsali nějaký bodíky, co jsou zajímavé jakoby pro vás.